Ahoj, tady Romča a Mára. Vítejte u podcastu 25 dní dovolené. My sami máme jen omezený počet dnů volna v práci, stejně jako většina z vás. A právě proto jsme se rozhodli ukázat, jak je využít naplno. Praktické tipy a zkušenosti z cest, které vám ušetří čas i peníze. Říká se březen, za kamna vlezem, duben, ještě tam budem. Abychom ale věděli, za která kamna můžeme vlézt, pojďme se podívat, kde jsou ty nejbližší a kde se v nich dobře topí. Vezmeme vás skrz Českou republiku i do blízkého okolí. Nebudeme tentokrát potřebovat ani jeden den dovolené. Doufám, že jsi na mě pyšný, protože tady tenhle úvodní text jsem psala já a je to podle mě geniální oslí můstek. Jako je to hezky napsaný. Líbí se ti to? Je to skvělý. Tak tímhle oslím můstkem vás ještě jednou vítáme u dnešní cesty přes wellness centra a místa, kde se můžeme pořádně zapotit. A dobrá zpráva je, že pokud se chcete vydat do wellnesska, tak nebudete potřebovat ani jeden den dovolené, protože všechny naše tipy se dají zvládnout jako jednodenní výlet, anebo i třeba dobrá víkendovka. Asi takovou klasikou, nejčastěji po práci, za mě je úplně saunia. Sauny najdete v různých městech po České republice, nejvíc poboček je v Praze a v Brně, ale jsou také pobočky v Hradci Králové, v Českých Budějovicích, v Kladnu, v Ostravě, v Bratislavě, v Liberci a Karlových Varech. Většina výhoda je to, že se to nachází někde v obchodním centru, takže se tam dobře parkuje, dobře se tam dostanete, uděláte nákup, nebo si zajdete ještě pro něco, nějaký kafe, nebo třeba do bagetérky, nebo podobně a pak už si děláte jen sauníčku a jdete domů. Všude mají stejný design a většinou jsou všude stejné sauny, takže to znamená, že i když cestujete, tak můžete využít sauny, protože víte, do čeho jdete a jaká toho bude kvalita. My většinou využíváme všech různých akcí, které Saunia nabízí, protože musím říct, že mají fakt skvělý marketing. Minimálně jednou za týden mně přijde nějaká akce, třeba 100 na občerstvení, nebo 1+1 zdarma, vstup zdarma a tak podobně. Takže tyhle akce, já teda musím říct, že mě to láká hodně a nechám se do těch akcí dost často uvrtat. Musím to potvrdit samozřejmě. Vždycky, když nám přijde nějaký peníze na občerstvení nebo podobně, tak si řekneme, že třeba na večer, protože mají slevy po vlastně 8:45, už mají slevněný vstup až do večera. Myslím, že do 11 hodin to zavírají, tak nás to vždycky naláká, aby jsme si po práci ještě takhle na večer zašli si dát nějakou saunu, nějaký pití, protože máme třeba slevu na pití nebo máme zdarma neomezený pití a podobně. Takže tohle je opravdu jako výhoda té sauny, ty slevy. Konkrétně jsme navštívili 2 pobočky v Brně, víc jich teda není, jenom jedna pobočka v Bohunicích a jedna v centru. A potom jsme navštívili i několik poboček v Praze a opravdu bych řekla, že ta kvalita je stejná. I vlastně ten design a celkově nabídka je opravdu všude stejná. S tím, že některé samozřejmě sauny můžou být hezčí, protože je třeba možnost vyjít ven, někam na balkon nebo do nějaké zahrady. Některé tady tuhle možnost nemají. Některé mají o nějakou saunu navíc, některé míň podle toho, jaký prostor nabízí. No například v Brně vlastně úplně v centru, tak v Letmu, tak tam je vlastně krásný výhled potom na celé město z vrchu, takže to je třeba velmi hezký spot, zatímco na druhé straně v Bohunicích je to spíš uzavřený, vlastně nikam se nedá vyjít, ale pokud chcete si zajít po práci na sauny, tak tohle si myslím, že je ideální. Je pravda, že ten výhled v Brně na celé Brno je moc krásný, obzvlášť na to hlavní nádraží, kde ve večerních hodinách je spoustu opilých lidí, takže tam máte opravdu perfektní výhled na všechny životní příběhy, obzvlášť v pátek večer. Doporučuji. Musí se dívat víc do dály a ne dívat pod sebe. Chtěla jsem vám tady vypsat i ceny a říct třeba, jak se to pohybuje, abychom věděli, v jakých cenových relacích se pohybujeme. Ale je to dost těžký takhle říct. Je to z toho důvodu, že opravdu ta cena se liší podle toho, kdy přijdete, jak dlouho tam jste, jestli jdete v neděli, přes týden, jak říkal Mára, po 20:45 mají i slevněné vstupy, mají i rychlo saunování na kratší čas, dopoledne mají jiné ceny, takže opravdu se to tak jako dost liší. Mají i slevy vlastně podle toho, jestli jste členem jejich klubu a mají slevy i na multisport kartu.
Obecně bych řekla, že zaplatíme většinově vstup kolem 450 korun, ale je to opravdu různé podle toho, jak se zdržíte a kdy přijdete. Výhoda je toho, že pokud mají nějakou skvělou akci, tak se dá nabít si kredity přímo na tu kartu, kde vlastně získáte navíc poměrně hodně peněz, jako třeba tam je myslím 20% navíc, takže to se třeba vyplatí, když si tam člověk nahraje nějaký 3000 třeba, tak to na půl roku to vystačí. No oni většinou, když si tam člověk nahraje třeba 3000, tak pak dostane vstup zdarma. Nebo má jinou výhodu, záleží opravdu, jak vždycky ta akce je. Oni je mají dost často co půl roku, někdy i častěji. Takže přes léto je to samozřejmě častější tady tyhle akce. Ale pokud se přihlásíte k odběru novinek, tak vám to všechno přijde vždycky do e-mailu a můžete se nechávat nalákávat, tak jak já. Co je fajn, pokud jste ještě v Saunii nebyli, tak určitě můžete využít první vstup zdarma, stačí se tam jenom zaregistrovat a už můžete běžet na první vstup zdarma, což se počítá. To určitě. Co naprosto miluju a proč se do Saunie pořád vracím, je jejich bar. A to je jako podle mě 10 z 10, co všem saunám jako často chybí. Místo, kde si člověk může sednout, popovídat si normálně nahlas, nikoho tím neruší, dát si něco dobrýho na pití, jak alko, ne alko, nebo i nějaké jídlo a normálně tam jako být a povídat si. Protože já mám ráda v saunách klid a relax, ale kde si člověk potom jako má popovídat s kým tam jde? No, protože... počívárně určitě ne. No, však právě. Takže tam je ten bar velký, je tam dost místa a to teda, jako řekla bych, pro mě je to, co mě táhne. Určitě. Proto si myslím, že je toto skvělé místo po té práci, kdy si člověk chce trošku něco říct, chce si popovídat třeba i s kamošem nebo páru, tak je to fajn, že tam se člověk může pobavit a nikoho tím neruší, napije se, nají se, prostě super. Fakt tohle mají vymyšlený skvěle. No a pokud máte sauny dál a není to aktivita po práci, tak si myslím, že je fajn spojit příjemné s užitečným a zajet si třeba na nákup a potom se stavit za teplem. Co tam máme dál? Dál tam máme Infinity, to už je taková spíš varianta trošku luxusnějšího wellness centra, protože samozřejmě ty ceny už jsou zase trošku výš, ale za to dostanete mnohem větší relax. Infinity je například v Brně, v Praze, v Senohrabech u Prahy. A to je všechno, oni mají jenom 3 pobočky. Ses nadechoval možná, jestli chceš plánovat nějakou výstavbu nového? Rád bych, jako nejsou úplně špatný, rád se jako do Infinity jednou čas podívám. Líbí se mi moc jejich prostředí, protože ty zahrady, spousta místa a spousta lehátek venku, plus jsou tam třeba ještě bazény a tak. Jako musím říct, že to už je prostě wellness centrum se vším všudy. Jo, tam si prostě člověk najde nějaký to svoje místo na tu relaxaci. Těch saun je tam taky nepřeberně, to je jedna vedle druhé, každá jiná, jako mají to vymyšlený. Já si myslím, že asi nejznámější je Infinity Maximus v Brně. Vydávám to strašně moc po Instagramu na různých storíčkách, lidi lákají zrovna sem do Brna. Opravdu to wellness centrum je nádherný. Rozhodně je nádherný. Má ale velké úskalí pro mě. A to je to, že Infinity, jak Sen, jak v Praze, tak v Maximus v Brně, tak nabízí i ubytování. To znamená, že dost často do tohohle wellness centra chodí hosté ubytování v hotelu a oni mají v rámci balíčku pobytového wellness zdarma. To znamená, že se tam potkávají lidi, kteří mají rádi sauny a jdou tam vyloženě cíleně za saunováním, ale i lidi, kteří tím vůbec nejsou políbení, neznají to, ale tím, že to mají zdarma, tak samozřejmě toho využijí. Byli by sami proti sobě. To znamená, že často v bezplavkové zóně chodí lidi v plavkách, nedávají si pod sebe prostěradlo, nebo třeba do pární sauny chodí v županech a podobně. Je to potom... Nesprchují se před jezírkem. Je to o lidech dost často a tyhle věci se tady, myslím, dějí častěji než jinde. Ta oblast je rozdělena do 2 sekcí, plavková i bezplavková zóna. V té jedné vlastně jsou bazény, výřivky, je tam nějaký výhled třeba ven a v té druhé už je to čistě bezplavková zóna, kde jsou velký prostranství s lehátkama, pak jsou tam ochlazovací vyložení jezírka a takový, a to už je celý v té bezplavkové zóně. Pak Infinity nabízí ještě koupele a masáže. My teda máme zkušenost jak s masážema, tak i s těma koupelema. Myslím si, že to byl jako zajímavý zážitek, měli to jako pěkně připravený, bylo to všechno fajn, ty masáže byly taky moc příjemné.
To se dá asi taky doporučit, ale nejsme žádní jak vyhledávači masáží, takže zase jako tolik zkušeností. Já jsem nemáme. Vyhledávač masáží. To si pleteš. Já je mám ráda. Byli jsme konkrétně na párové masáži a opravdu je to luxusní wellness centrum, takže to tam mají připravené do detailu, všechno vyladěné. Stejně tak koupel, tu jsme zase dostali jako dárek ke svatbě, byla to koupel v Růžích. Krásný. Jako za mě krásný, ale strašná nuda. Jako reálně nepřišlo ti to jako nudný, protože tam člověk přijde, je tam vana, kde jsou růže, pak tam má sprchu a je tam postel. To mně přišlo absurdní, je tam postel. Bylo to takový trochu prvoplánový. Jo, jako všichni víme, co tam jdeme dělat, no výborně, jako, no tak to jako, nevím, no tak pokud chcete možná nějaký speciální zážitek romantický na nějaké výročí, tak i ty koupele se nabízí, může to být. Je tam samozřejmě i jako soukromá výřivka, tam možná by byla trošku zajímavější vzhledem k té hodině zaplacené, by to bylo takový možná lepší. Je to tak. Opět, cena nejde úplně stanovit stejně jako v sauny. Všechno najdete na jejich webu oficiálním, ale zase se to liší podle délky saunování, podle dnů v týdnu. S Infinite kartou, kterou si můžete na recepci zařídit, dostanete slevu na vstupné i na občerstvení. Opět zde platí multisport karta, kde je potom cena snížená, ale zase nejde říct jako jednotná cena za nějakou dobu, protože se to opravdu liší. Každopádně ta cena je určitě vyšší než v sauny, protože je to brané jako luxusní wellness centrum, takže pro mě to třeba není na běžné chození, že bych tam každý den po práci si zaběhla, je to spíš tak jednou za čas na nějaké výročí nebo při nějaké speciální události. Poslední dobou vlastně dostala Infinity Maximus trošku upgrade, vylepšily se tam rituály, každou půl hodinu tam je rituál v hlavním domu a plus ještě tam bývají rituál i v menším domu, takže docela ty rituály hodně rozjeli, mají je tematický. To mě tak jako napadá, že kdyby náhodou někdo nevěděl, co to vlastně ten rituál saunový je, tak jde vlastně o takovou show v sauně, bych to nazvala. Přichází saunér nebo saunérka, kteří provází tím rituálem a přináší různé vůně. Buď různé bylinky nebo ledové koule, do kterých je nakapaný vonný olej. Můžou přinášet i různá vykuřovadla a tak podobně. Tady tyhle vůně vás provází celým tím rituálem, krásně voní v průběhu, většinou se vystřídají 3 vůně během těch 15 minut a plus ten saunér v průběhu používá ručník nebo různé vějíře, kterými šíří ten teplý vzduch a někteří saunéři třeba i různě hází s tím ručníkem a dělají takové jako tričky, takže je to taková show. Nebo máchají bylinkami a celý tohle vlastně doprovází ještě nějaká tematická hudba, aby to bylo všechno takový trošku zábavnější, trošku aktivní. Určitě je potřeba ale počítat s tím, že tam samozřejmě se nažene spoustu lidí naraz. Takže člověk tam není úplně sám v té sauně. Není to úplně na to, že by si tam člověk lehl a odpočal si. Jo. Samozřejmě Infinity má taky krásný bar, taky si tam můžete posedět, popovídat, mají tam velkou nabídku jídel i občerstvení obecně. Nám se líbil hodně Infinite v Senohrabech u Prahy. Konkrétně jsme navštívili Infinite Brno a ten Sen u Prahy. V Praze konkrétně přímo jsme nebyli, v tom 3., takže to nemáme tu zkušenost. A já za sebe bych řekla, že Infinite Sen byl pro mě mnohem hezčí. Asi to bylo tím, že tam bylo méně lidí. Bylo to totiž takové trošku prostornější, bych řekl. A měli to velmi pěkně udělané, byly tam hodně velký prostory, kde si člověk mohl lehnout a lehátka, kde byly jako spoustu volných míst. A ty sauny si myslím, že byly jako na podobné úrovni a to občerstvení tam měli taky velmi takový pěkný bar, kde se dalo posedět, dalo se tam objednat jídlo, pití, takže bylo to. Jo, obecně člověk jde do stejné kvality, pokud už jednou něco navštívil v Infinity konceptu, tak ví, do čeho jde, takže určitě se to drží stejné tématiky. Ale za mě asi to není tak vyhlášené jako to Maximus v Brně. A nebo je to prostě možná od nás dál, takže tam nejezdíme tak často. A možná jsme měli jednou dobrou zkušenost. Přesně tak. Tak můžete vyzkoušet a třeba dát vědět, jak jste to měli vy zase. Dalším takovým místem, kam si můžete zajít na dobrou saunu, je Hotel Atlantis v Brně. Je to kousek od přehrady a je to poměrně
pěkné wellness centrum společně vlastně s plavkou i bezplavkovou zónou. Je tam spousta saun, i venkovní nějaký prostory, kde jsou sauny, i vlastně vnitřní prostory s bazénem. Ještě s tím, že venku se dá opékat třeba například špekáčky v letních měsících, takže působí to taky jako I v zimních. I v zimních. Takže působí to jako velmi, velmi hezké wellness centrum. Já bych řekla, že je to taková přímá konkurence Maximusu, protože obojí dvojí je vlastně na přehradě, je to blízko sebe a na Atlantisu je výhoda toho, že to málo lidí zná. To je pravda. A zase si myslím, že Atlantis je trošku jak kdyby jako úrovňový níž než Infinity. No, to je těžko říct vlastně. Možná o 1 hvězdičku bych tomu míň dala, ale zase bych tomu dala víc hvězdiček než třeba Sauny. Jo, ano. Je to tak někde mezi Sauny a Infinity. Jo, ono těžko srovnávat. Zase opět, já milovník saunových barů, oceňuju jejich bar, kde se dá objednat dobré pití. Jídlo teda trošku pokulhává. Ale sendviče tam jsou, nějaký paniny tam taky byly, takže jako za mě to nevypadalo tak hrozně, ale jako mohlo by to samozřejmě být lepší. Rozhodně. A co se týče toho venkovního prostoru, tak ten je opravdu krásný. V Atlantisu mají saunu, která je za vodopádem. To znamená, že člověk musí projít vlastně tím vodopádem, aby se do té sauny dostal. A je tam možnost vyjít si do zahrady, projít se. Řekla bych, že ten venek docela táhne. A co já mám ráda, tak v Atlantisu jsou 2 finské sauny, které jsou přímo naproti sobě a jedna je povídací a druhá je tichá. To já jako milovník povídání v sauně opravdu oceňuju, že si každý může vybrat, jestli bude mlčet a relaxovat, anebo si s někým povídat. Problém je samozřejmě ten, že dost často si v té sauně nikdo nechce povídat, takže jediný, kdo povídá, jsem já a všichni slyší pak moji konverzaci. Ale aspoň vím, že můžu. A jednou jsem dokonce dostala sekec od jedné paní v sauně, že tam mluvím. Tak jsem cítila velký pocit zadosti učinění, když se mi vysvětlila, že je tady v mluvící sauně a tam může kecat. Paní se zvedla, až asi přesednou do nemluvící, takže... Je to tak. Je to tak. Tady už je to jednodušší říct ceny, protože jich nemají tolik. Tady je to tak, že v týdnu to stojí 500 za osobu a o víkendu 600 za osobu. Obojí dvojí se počítá na 2 hodiny. Potom pokud přesáhnete, tak platíte každou další minutu vlastně zvlášť nad rámec. Co bych tady vypíchl je narozeninová akce, protože když má člověk narozeniny, má vstup zdarma, ale pouze samozřejmě ve dvojci, takže musí přijít s někým dalším. Ten někdo další zaplatí vstup a oslavenec jde zadarmo. Ano, 2krát jsme vyzkoušeli, s jistotou víme, že to funguje. Krásné 2 hodinky zdarma, já jsem si to moc užila. Takže to můžeme doporučit rozhodně. Musíte ukázat akorát občanku a podepsat papír, že jste tam v sauně a něco jsem tam, že souhlasím s nějakýma jejich podmínkama. Že souhlasíš s využitím vlastně té narozeninové slevy a že se tam zaregistruješ, aby vlastně tam nevzniklo to, že tam jdeš třeba 2krát za ten den nebo něco takového. Myslím, že to tak to bude ono. Podmínka. Jo, že tohle tam musím podepsat. Ano. No, ale jinak jako super tip. A teďka třeba se celý Atlantis rekonstruuje, takže jsou tam nějaké prostory, kam nemůžete. Do toho venkovního prostoru si myslím, že se nedá teďka aktuálně jít, takže dokonce tam mají, myslím si, že 10% slevu konce téhle sezóny, protože jsou v opravě, takže nemůžete využít všechny prostory. Ale i tak se tam dá saunovat. Dělají tam také rituály a tam si myslím, že jsem zažila opravdu krásný rituály. Oni tam mají hodně tematicky, je to takové divadlo. Ano. Myslím, že to bylo nějaké téma vikingové nebo něco takového a bylo to opravdu velmi dobře udělané. Fakt se mi to moc líbilo. Je to tak. No a když jsme stále v Brně, tak ještě poslední příležitost v tomhle městě, tak je For Comfort. For Comfort je takový, je to asi na té úrovni toho Atlantisu, ale asi spíš níž, protože to, co ve For Comfortu chybí, je nějaký pěkný bar, kde si můžete sednout, dát si pití a popovídat si tam. Já vlastně jako přemýšlím, že my děláme teďka dneska epizodu o wellness centrech a o saunách a nejvíc mluvíme o barech. Ale my tam jako, já bych chtěla podotknout, že my tam jako vůbec nechodíme pít alkohol nebo něco takového, protože v saunách zásadně nepijeme alkohol. Ale já
fakt mám ráda si sednout po té sauně někam, dát si tu limču nebo já nevím co a povídat si. A ve For Comfortu to není a mám s tím problém. Jako samozřejmě, asi bychom zmínili, když by někdy ty sauny stály jako za prd nebo tak samozřejmě to bychom zmínili, ale zase na druhou stranu, když jdeš do Finské, teplota tam je, vlhkost tam není, 15 minut sedíš, ležíš, nějak odpočíváš, ale potom máš třeba 20 minutek toho odpočinku. Ty pauzy jsou ten nejdelší čas, co tam máš, takže jenom prokládáš těma saunama. Si tam v podstatě jde člověk popovídat a jenom mezi tím si dá chvíli pauzy, mezi povídáním a trošku se ohřeje. No a obzvlášť my chceme povídat, že? My když tu pusu nezavřeme. A ve For Comfortu, než se dostaneme k těm pozitivům, jo, tak kromě baru mě ještě fascinuje absolutně jedna věc. Když tam člověk přijde, tak jde ze šatny, projde kolem baru, to jako není bar na sezení, to je opravdu jenom jako takový pultíček, kde vám člověk vydá nějakou limonádu nebo něco. A potom, aby se dostal do těch saun, tak musí projít turniketem, kde označí hodinky, ono se to zazelená, projdete, klasika turniket, známe, jo. Dobrý, na tomhle nemůže být nic špatně, ale je na tom všechno špatně, protože ta obsluha potom chodí s těma limonádama furt do kolečka přes ten turniket a je to nesmírná sranda vidět, jak všichni ty lidi z té obsluhy se tam protahují přes ten turniket, aby to nemuseli pípat. Všelijak možně se tam jako proplažují, nevím, jak to říct tady tohle slovo, plazí se podél toho turniketu, protože není kudy jinudy odejít nebo přijít a nesou ještě plné ruce těch limonád. No jako tohle mě fascinuje absolutně. A vlastně pokud si člověk chce jít něco objednat, tak musí přes ten turniket ven. Tam si teda objedná nějakou tu limonádu nebo nějaký tam sendvič nebo nějaký salát tam mají a vlastně pak musí zase přes ten turniket zpátky, protože oni vám řeknou, jo, my vám to za tady 5 minutek doneseme tamhle k pultíku, co jsou vevnitř. Není to úplně jako... Ten turniket je tam vrcholně nešťastný. Ano, takže ano. já, když se řekne For Comfort, tak si představím krásné sauny, mají tam jezírko, venkovní jezírko, bazén. Venkovní jezírko na koupání, je tam vlastně vnitřní bazén, kde si můžete zaplavat, takže jako mají tam i terasu nahoře, kde si můžete lehnout, je to jako pěkný. Ano, tohle všechno si představím. A pak si představím ten turniket, přes který pořád někdo prochází tam a zpátky a vlastně nevím tu výhodu. Myslím, že ani čas s tím neušetří, že tam není jako to, že by se ti zastavil ten čas. To prostě ten vstup je. Já si myslím, že možná se zastaví ten čas, ale reálně jako co, tak člověk ušetří minutu. Tak tolik k hodnocení baru ve For Comfortu. Teď se přesuneme k saunám. Teď se přesuneme k saunám. Saun tam je poměrně dostatek, je tam velký výběr, jsou tam jak vnitřní, tak člověk pak může vyjít ven a jsou tam venkovní sauny. Zase super úplně, je tam jedna sauna, kde se dá povídat, takže to já oceňuju a jsou tam dokonce 2 parní sauny a pak jedna rituální, která je o patro výš a tam se pořádají právě ty zmíněné rituály a my tam často chodíme na saunové večery nebo saunové noci. A to teda bych řekla, že For Comfort opravdu umí. Je to vždycky tematicky na nějaké téma. Teďka jsme zrovna byli nedávno na retro saunovém večeru a předtím jsme byli, to byl nějaký komedy? Nebo filmový. Možná. Filmový, jo, filmový možná večer. Asi filmový večer. A opravdu teda musím říct, že to teda For Comfort umí skvěle, protože všechny rituály během toho večera tak jsou tematicky naladěný. Ti saunéři mají na sobě kostýmy, což oceňuju, když ten člověk přijde do té sauny oblečený jak na Sibiř, protože má ten kostým. A dělá tam něco, jo, mává tam s ručníkem a má tam nějakou fyzickou aktivitu, tak to oceňuju. Většinou v odpočívárně hrají nějaké tematické filmy na dané téma, takže teďka jsme třeba na tom retro večeru jsme se dívali na Chůvu k pohledání. Chůva k pohledání, Mr. Bean tam třeba běžel a tak. To bylo na tom filmovém večeru. Takže je to takový zpestření třeba toho odpočinku a určitě. Ty saunéři na těch rituálech mají vlastně, je to takový divadelní vystoupení spíš. Mají rekvizity, mají všechno, jo, je to velmi pěkný. A když je tam takováhle akce, tak tam bývá třeba právě i
popcorn, anebo třeba tam bývá i bar nahoře, kde dělají nějaký drinky, alko, nealko, podle toho, jak každý jako chce. Jo, a tady těchto akcí mají několik za sezónu, takže to určitě doporučuju. Teďka už byla poslední za tuhle zimní sezónu, takže další zase až v nové sezóně, ale sauny můžete navštívit kdykoliv během celého roku, to je úplně jedno. A co teda musím vypíchnout, tak v sauny je opravdu velmi dobrá parní sauna. Tam Myslíš ve For Comfortu? Myslím ve For Comfortu, Nevadí. ano. V sauny jako tam není až tak dobrá, no taková průměrná, ale ve For ale taková hodně Comfortu. maličká, to je taková... Jo, ale ve For Comfortu. Ano, ve For Comfortu tam je opravdu jako úžasná parní sauna. Je prostorná a je tam vždycky pára a je jí tam vždycky dostatek. Jako je těžký najít nějaký saunový svět, kde mají dobře zmáklou parní saunu. Mm-hmm. Můžete se do For Comfortu vydat na 60, 120, 180 minut nebo na celý den. Cena opět je těžká jako říct, protože je to podle délky, kterou strávíte ve wellnessku, denní doby a opět tady máme narozeninový vstup zdarma, to jsem ani nevěděla a díky podcastu jsem to zjistila, takže hnedka samozřejmě využijeme, jak bude příležitost. A tady dokonce dostáváte vstup zdarma a nemusí s váma jít nikdo další platící. To znamená, že stačí ukázat jenom občanku a jdete. Nepotřebujete už toho parťáka, co platí vstup. Takže můžete jít klidně sami. To je hodně dobré. No, protože to vlastně v Atlantisu mají podmíněné tím, že musí jít někdo, kdo platí celý ten vstup. Což ve For Comfortu není. A co ještě mně přijde fajn, tak For Comfort nabízí dětské saunování každou sobotu od 9 do 12 hodin, takže každou sobotu dopoledne a rodič plus dítě do 15 let platí 549 korun. Takže vlastně za 550 korun můžete od 9 do 12 v sobotu, každou sobotu na dětský saunování. Co je dětský saunování? Je to speciální vlastně vždycky vyhrazený den nebo nějaký čas, kdy vlastně do sauny můžou děti, většinou chodí od 2 od 3 let, záleží. A všechny sauny jsou trošku stlumené, to znamená, že tam je menší teplota. A je to i uspůsobené pro děti třeba co se týče rituálů. Takže dost často ti saunéři přichází s nějakýma pohádkama, hračkama a zpestřují dětem pobyt vlastně v té sauně. A určitě to má zdravotní benefity, to je stejné jako u dospěláků. Takže taková lákačka třeba pro rodiče. No, teď už bychom se asi přenesli trošku dál od Brna. Tak všichni asi chápou, že jsme Brňáci. No, trošku to tak možná vyzní. Ale máme nasledované saunové místa i v rámci republiky. Takže teď bychom se posunuli spíš k Praze, kde jsme navštívili jedno úžasné saunové místo, jmenuje se to Pospolu. Je to v podstatě takový glamping, včetně wellness centra a úžasné restaurace. Pospolu se nachází v Mokrovratech u Prahy. A mělo by to být tak půl hodinky, co jsem se dívala od Prahy, ale záleží, z které části jako jedete. A buď je možnost ubytování, anebo je možnost jít jenom do té sauny. To je samozřejmě úplně na vás. A k tomu ubytování, tak my jsme konkrétně zkusili ten glamping ve stanech, ale je možnost i klasický hotel nebo tiny house. Ještě jsem se dívala na webu. My jsme teda zkoušeli ten glamping. A jsou to takové stany v podstatě na paletách, by se dalo říct, ve kterých je klasická postel a klasický jak hotelový pokoj, ale je to v tom stanu. A samozřejmě na záchod a na čištění zubů musíte jako mimo. Byla tam taková maringotka, taková moderní maringotka se sprchou a se záchody. Jo, tak jak kemp, asi ale, bych tak řekla. Elektřina tam v tom stanu je, ale vlastně v tom stanu se dalo i zatopit. Byly tam přímotopy, kterými jsme se mohli zatopit, takže toto udělalo trošku dobrou atmosféru a vlastně potom jsme se přes ten den, i když pršelo, jsme se uklidili vlastně do toho saunového centra, kde jsme vlastně sice museli chodit třeba přes venek, ale právě to bylo dobrý, že se člověk pěkně ochladil, zalezl si do vlastně odpočívárny, která byla uzavřená, která byla vytápěná
A takže to bylo velmi příjemné. Takhle. Určitě. Líbí se mi, že Pospolu nabízí spoustu akcí. Teďka zrovna jsem se dívala, že mají výhodný balíček, pokud přespáváte z neděle na pondělí. A viděla jsem na Instagramu, že to dokonce lidi využívají tak, že tam přijedou v neděli, užijou si saunu, užijou si ten den, přespí, co znamená, že ušetří spoustu peněz v rámci toho balíčku, protože ten balíček je výhodný, protože tam je snídaně, večeře, celodenní saunování a spánek v hotelu. A v rámci toho balíčku tohle všechno využijí, z neděle na pondělí přespí a v pondělí ráno vskočí do auta a jedou do Prahy do práce. To je dobrý. Takže vlastně jako mně to přijde fajn, jo, jako pokud člověk pracuje někde u Prahy nebo v Praze, tak tady tenhle balíček mě fakt jako přijde dobrý. Jo, pro nás takže by to bylo asi trochu z ruky, ale no, jako do Brna, docela by se mi to líbilo. Ale pokud jste někde v okolí Prahy a máte to jako v dojezdové vzdálenosti, tak mně to jako vlastně přijde dobrý tady tohle využít. Člověk si udělá hezkou neděli, ušetří hodně peněz, protože využije balíček, který je vlastně udělaný na to, že tam lidi očividně z neděle na pondělí moc nejezdí, že jezdí na víkendovky, logicky. A jako může si vlastně udělat jako hezkou neděli. Když to vezmu, tak je to skvělý tak na to, jak zaplnit vlastně tu neděli, protože ta neděle by byla jinak úplně prázdná. No, jako dává to logiku, no. A takže tohle jako doporučuju. A co se týče toho glampingu, tak tam zase mívají přes léto akci 1+1 zdarma. Nebo 2+1 zdarma. To záleží, kolik nocí chcete spát v tom glampingu. Já jsem třeba konkrétně kupovala vlastně glamping 1+1 zdarma. To znamená, že jsem zaplatila jednu noc a druhou jsem dostala zdarma. A byli jsme tam, kupovala jsem to na sezónu. Takže i v rámci sezóny letní se tady tyhle akce dají na webu vychytat. V rámci toho ubytování už je ten vstup do toho wellness centra ano, už zahrnutý. Ano, přesně tak. Co se týče toho vstupu, pokud byste chtěli jenom do sauny, třeba z Prahy vyzkoušet, tak vstup na 120 minut je za 590 korun a celodenní pak za 990 korun. K ubytování to máte zdarma. Já si myslím, že se to vyplatí právě s tím ubytováním, protože na druhou stranu těch saun a těch možností tam není zase tolik, na to, že bych tam jela třeba na celý den jako na výlet. Přijde mně to fajn si to spojit právě s tím ubytováním a třeba ještě tou večeří ve vietnamské restauraci, kterou mají fakt výbornou. Mhm. Tak bych to asi takhle vzal. Jo. Je teda možnost si objednat i masáž, to tam mají, nemají tam párové masáže, to jsem se snažila domluvit, ale nemají to takový počet masérů, takže je možnost nám ta individuální. No a pokud vyrážíte ze sauny, tak se pak můžete ochladit v přírodním jezírku. V létě se tam dá pouze s plavkami, v zimě můžete i bez plavek. Já si totiž myslím, že to mají kvůli tomu, že tam chodí děti do toho jezírka přes asi léto. Asi se tam koupou, takže aby to bylo trošku... Jo, To znamená, že do sauny můžete bez plavek, ale pak si musíte zase oblíknout a jít vlastně do toho jezírka s plavkama. Ale jsou tam samozřejmě venkovní sprchy, takže kdyby tam se můžete jít když tak ochladit, jak kdyby bez plavek a potom si na sebe třeba vzít ručník nebo tak, že nemusí se člověk jako oblíkat vyloženě. Jenom kvůli tomu jezírku by případně musel. A v rámci toho je vlastně ještě možnost zajít si do výhřívky, jsou tam 2 výhřívky a ty jsou teda plavkové a ty jsou venkovní vedle sauny. Takže to je taky jako ještě další varianta. Jinak za mě Pospolu opravdu krásné a dá se třeba doporučit, pokud plánujete nějakou akci, team building a podobně, protože tam jsou možnosti společenských sálů, a které se dají využít. Když jsme tam byli my, tak tam zrovna byla nějaká akce, se tam scházeli lidi a měli tam nějaký workshop, nějaké meditace nebo něčeho takového. Takže... Od Prahy se přesouváme do Hradce Králové, kde je saunová zahrada Salory. A tady teda zase musím prostě říct, že to je jako srdcovka. To rozhodně. Jako byli jsme tam jednou a musíme se vrátit. Já už to mám na září naplánovaný. To ani nevím, dobře. To nemusíš vědět, já už to mám naplánovaný. Takhle. Dost možná je to i kvůli tomu, že nám nechali dáreček v rámci ubytování. A to je svíčka, která mě fakt krásně voní a zjišťovala jsem si, odkud je, abych si ji mohla znovu koupit. Takže já mám ráda takovéhle dárečky, tak si mě možná jako docela namotali takovouhle koninou, jo. A to jsme tam byli na jednu noc. Byli jsme tam na jednu noc z určitých důvodů, které se hnedka dozvíte.
Tak jo, saunová zahrada Salory se teda nachází v Hradci Králové. A je možnost opět buď se vydat do saunové zahrady samostatně, anebo si to přidat k ubytování. Ubytování je možné ve 3 pokojích, každý má výhled na jinou stranu. My konkrétně jsme měli ubytování s výhledem právě na tu saunovou zahradu. Nad jezírkem se ten pokoj jmenoval a jsou to nádherné luxusní pokoje, takové jako královské. Já jsem se cítila jak na zámečku někde. Takové ty vysoké stropy, velké chodby. Takový ten prostě design, že to není jako přeplácaný nebo tak, je to takový vyloženě jako hezky honosný. Takový moderní zámek. Jo, jakože příjemné materiály, jakože tak, aby se k sobě hodili, závěsy, povlečení, všechno to tak do sebe jako zapadalo. Myslím si, že to bylo velmi pěkně udělané. Ta koupelna byla taky nádherná, jako s volně stojící vanou. Bylo to opravdu jako příjemný tam být. Obecně bych řekla, že Salory vychází z těch všech wellness center, o kterých mluvíme, úplně nejdráž. Což je vlastně paradox, protože stále mě z toho třeba Infinity Sen nebo Infinity Maximus vychází pořád trošku líp, bych řekla, co se týče toho saunování, ale Salory je teda rozhodně dražší. Celodenní vstup stojí 1700 korun pro jednoho, což mně přijde, že ta cena je teda opravdu vyšší a já se přiznám, že je to pro mě výlet třeba jednou za rok. Asi bych tam jako častěji nechodila vzhledem k té ceně. Počítali jsme to a myslím si, že se rozhodně vyplatí se rovnou ubytovat, protože ubytování stojí 5900 korun za noc, s tím, že k tomu dostanete snídani zdarma a 2 dny saunování. To znamená, že v podstatě zaplatíte za 2 dny saunování, kolik to vychází? 3400. 3400 a ubytování je 5900. Tak To je dobrá matika, protože vlastně ty můžeš přijet, můžeš si ten celý den užít v tom saunovém centru a vlastně ten odjezdový den můžete strávit taky celý den v tom saunovém centru. Není to tak, že vás v 10 hodin vyhodí, ale vy můžete ten celý den, ten celý zbytek můžete strávit v tom saunovém centru. Ano, takže v podstatě za jedno ubytování se snídaní dostanete 2 celodenní vstupy do toho saunového světa. Takže mně přijde, že teda asi se víc vyplatí se tam možná i ubytovat na 1 noc, ale opravdu je to spíš tak, já nevím, já si myslím, že si to dáme zase na výročí jako odměnu. No počkej, a to jsme počítali jenom to, že celodenní pro jednoho je za 1700. A jo, vlastně. Takže to v podstatě, kdybychom tam chtěli na 2 dny, tak jak bychom to brali, tak to už je fakt levnější to ubytování. No to je 3400 pro jednoho teda v tom případě. No ano. Na 2 dny, no. Na 2 dny. No, tak to je úplně hotovo, protože vlastně 6000 za noc je pro 2. No, trošku bych viděl problém v tom, že těch pokojů tam moc nemají. Konkrétně 3. Je potřeba bookovat určitě dost dlouho dopředu. Takže je to spíš na takový to, že si to booknete na nějaký narozeniny nebo něco takového dopředu a fakt si to přijedete užít. Takže takhle bych to asi jako plánoval. A i bych doporučovala tam fakt dojet ráno, jít do saunového světa na celý den, pak přespat, užít si saunový den znovu a jet domů. Přesně tak. Ale pokud byste nechtěli jenom saunování, tak my jsme spojovali návštěvu Salory s návštěvou Teplicko-a-Držpašských skal, které jsou v blízkém okolí Salory zahrady. Cesty, no. Přesně tak. Takže tohle mně přijde vlastně dobrý spojení třeba s takovýmhle aktivním výletem a potom za odměnu saunová zahrada. Takový pěkný víkend. Jo, takový pěkný víkend. My jsme se v podstatě z Brna přesunuli vlastně do Hradce, tam jsme přespali v jiném ubytování. Levnější, mnohonásobně levnější. Pak jsme šli do těch skal a pak jsme se vlastně vrátili do Salory, užili jsme si 1 den saunování a pak ještě druhý. Jo, přesně tak a vlastně myslím si, že to zopakujeme zase za rok a bude to taková ta jednou za rok odměna výlet do Salory, protože ta cena je teda šílená. Ale dobré je, že pořád si myslím, že je to v takové dojezdové vzdálenosti, kdy to člověk zvládne za ten víkend a nemusí na tom utrácet žádnou dovolenou. No a aby jsme se teda vrhli do toho, co tam mají, tak mají tam několik takových saunových jako takových domečků, že je to vlastně kdyby zahrada, na které je postavený několik budov a uprostřed je jedna velká restaurace taková
a v každém tom domu je vlastně nějaká sauna. V jedné je výhled pěkně na jezírko, v druhé zase probíhají ceremoniály, mají tam uvnitř velkou televizi, aby ty ceremoniály měly takový jako ozvláštněný a takový jako plný takové akce. A co mě teda potěšilo úplně nejvíc, je, že je to takový spíš víc komornější, je tam méně lidí, není to tak plný. A když se začíná saunový ceremoniál, tak ty saunéři vlastně obejdou tu restauraci dokola a zvoní, myslím, že na triangl nebo na zvoneček. Jo, na triangl. A lákají hezky, ty lidi, hezky. aby šli na ten saunový ceremoniál. A třeba řeknou nějaký detaily, co budou ta vůně, nebo tak, aby vás vlastně nalákali. Takže to mi třeba přišlo jako velmi příjemný. Jak Mara říkal, tak uprostřed je restaurace, kde se dá najíst v průběhu dne. Můžete tam chodit jak v županu, tak v civilu, běžně oblečení. A řekla bych, že ta nabídka je fajn. Samozřejmě zase ty ceny jsou vyšší. Je s tím potřeba počítat, že pokud tam ten den strávíte, tak si tam logicky dáte nějaké jídlo a ty ceny vás možná nemile překvapí. My jsme si tam dávali večeři a je to jako fajn spojení, když jste na tom ubytování, je to hezký, ale na nějaký delší čas, No je to jako to ubytování, prostě trošku ta cena je vyšší než standard. Co mě nejvíc bavilo, tak je parní sauna, protože tam si můžete namíchat svůj vlastní peeling. Peeling se v saunách používá právě v kombinaci s tou parní saunou. Funguje to tak, že to je nějaká sůl nebo cukr spojené s různými vonnými oleji, bylinkami a vy potom, jak se rozehřejete v té sauně parní, tak si vlastně nanášíte ten peeling, aby se sundala stará kůže a očistili jste se. A dost často se tady tohle kupuje v různých saunových světech a tady to mají zdarma a můžete si toho namíchat, kolik chcete a jak si to chcete namíchat. Mají tam různé varianty, všechno je popsané, k čemu co slouží, co jak prokrvuje. Já jsem to absolutně milovala, já jsem si do všeho všechno našplíchala. Byla to podle mě směs, která vůbec nedávala smysl, protože jsem si tam dala typicky od všeho něco, jak všichni, když jedeme na all inclusive a ráno přijdeme na snídani, taky si na ten talíř dáme všechno, i to, co se k sobě vůbec nehodí, tak přesně tak já jsem dělala ten peeling a byla jsem naprosto šťastná. Jako je pravda, že mi je to trochu jedno, čím si vydrhnu nohy a paty a všechno, ale i mě to zaujalo, že to vypadalo opravdu velmi dobře, si tam namíchat nějaké bylinky a zvolit si sůl, cukr a všechno možné. Jako bylo to opravdu hezké a myslím si, že toto zase posunulo tu parní saunu trošku na jiný level. Jo, zase za mě doporučení, možná je to doporučení pro dospěláky, aby na to dávali pozor, anebo zase doporučení pro rodiče s dětma, aby právě na tuhle akci vyrazili, protože na webu Salory je kalendář a tam jsou všechny akce vypsané a každých 14 dní tam je akce saunování s dětmi. Je to pravidelně v neděli od 10 do 16, to znamená opravdu jako celý den. A můžou tam rodiče s dětmi do 15 let, kteří všechny děti do 15 let mají vstup zdarma na 4 hodiny a v tomhle rozmezí od 10 do 16 si tam můžete jít se saunovat s dětmi. Sauny nejsou nějak upravené, nejsou třeba chladnější nebo podobně, ale v restauraci najednou přibyde dětský koutek, jsou různé upravené ceremoniály, v některé hodiny to je předem označené na tabuli, v kterou hodinu bude jaký upravený ceremoniál a právě tady se může stát, že je nižší teplota v té sauně. To znamená, že pokud máte děti, tak určitě doporučuji na tohle vyrazit, tím, že je to i zahrada, kde se ty děti můžou proběhnout, tak obzvlášť třeba v září, v říjnu, kdy ještě venku relativně teplo, si myslím, že to je úplně ideální. A pokud chcete jako pár si užít klidné dopoledne, odpoledne, tak pozor, zkontrolujte kalendář, kdy tam jedete, aby se vám právě nestalo, že se potkáte s dětmi. Což se stalo nám. My jsme zrovna hledali klid a zrovna tam byla tady ta pravidelná neděle. Za sebe musím říct, že jsme se nakonec vůbec narušili a že to vlastně bylo úplně v pohodě. Jo, ten park je tam docela velký, takže jsme se uklidili. Rozmělní se to. Jo. A vlastně jsme v sauně ani žádné dítě nepotkali. Ale tahle možnost tady je, tak proto to říkám. Myslím si, že i fajn v tomhle ohledu využít ten vstup vlastně rodič dítě, protože tady opravdu ty děti mají vstup zdarma. Že platí jen ten dospělák. Takže tady si myslím, že se to vyplatí docela. Tak jo. No a teď se přeneseme ještě do jednoho wellness centra, a to Aqualand Moravia.
Ten je samozřejmě na jihu Moravy a musím říct, že má taky velmi pěkné wellness centrum. Samozřejmě Aqualand Moravia je to, jak to z názvu, je to Aqualand, takže samozřejmě jedna velká část se zabývá čistě tobogánama, bazénama a všema těma věcma. A potom mají vlastně oddělenou celou jednu část, Forum Romanum, kde je celý saunový svět ve 2 patrech. Ten saunový svět se jmenuje Forum Romanum, to je první patro, a Pálava Wellness, to je druhé patro. Oni to mají z nějakého důvodu takhle nějak pojmenované jinak. Ale já nerozumím tomu, proč to tak jako mají pojmenovaný, jo? Protože vy si zaplatíte vstupenku do wellness, ta se platí zvlášť oproti tomu akvaparku, to znamená, pokud máte vstupenku do akvaparku, tak se do wellness části nedostanete, musíte si připlatit za to, ale dostanete se normálně do 2 pater. Nevím, proč to mají takhle jako pojmenovaný jinak, ale na webu to najdete jako Forum Romanum Wellness a Pálava Wellness, ale vstupenka vám platí do obou 2 pater dohromady. Možná, že to je historicky, protože předtím bylo jenom to Forum Romanum a pak se nahoře nad tím udělala ta Pálava Wellness s tím výhledem, takže možná, asi že to jo. je tak historicky. Aqualand Moravia bych řekla, že je docela známý. Je to vlastně, pokud jedete z Brna do Vídně, tak projíždíte kolem Novomlýnských nádrží, takže tam přesně tady ten akvapark je, tam ho najdete. Můžete na něj najít spoustu slev i různě na Slevomatu, nebo v různých jiných webech, které nabízí tady ty slevové akce. Jsou tam jak vstupy do wellness, tak i do toho Aqualandu za nižší cenu, takže určitě jako možnost využít. Řekla bych, že tam opravdu se celý den jako vyřádíte. Tam je těch saun neuvěřitelný počet. Jsou tam i termální bazény, je tam možnost jako vyjít ven, je tam toho jako neuvěřitelně moc. No. Mají tam skvělé parní sauny. Jedna se mi teda hodně líbila, tam má bazén uvnitř parní sauny. To je zajímavé, to jsem nikde jinde neviděla. To taky mám pocit, že jsem to nikdy neviděl a byl to poměrně zajímavý takový zážitek, protože se člověk tam může trošku ochladit, jako je zahřátý a vlastně ochladí se v té vodě, je to a vydrží tam mnohem díl a je to možná i trochu příjemnější za mě. Jo, ta parní je dobrá, no, s tím bazénem, ta je dobrá, ta mě překvapuje. Pak tam je spoustu saun, které mě přijdou nudný. To jsou takový ty sauny, které mají kolem 40 stupňů a člověk tam jenom jako je, nevím, ale možná jenom to neumím jako docenit. Jo, tak možná to někdo jako oceňuje, protože tam lidi chodí. Ale mně to přijde moc studený, mně je tam zima. Je pravda, že někdy je to až tak, že tam člověku je trošku zima a zase některý, který mají třeba 60 stupňů, tak tam člověk vydrží 20 minut a pak už ho spíš štve, že z něho teče všechny ten pot na strany, ale vlastně necítí se být jako extrémně prohřátý, spíš jenom jako opocený. Je to tak. Určitě je možnost zase využít koupelí, masáží, jsou tam ceremoniály, takže klasické wellness centrum, jak už jsme říkali. Ceny opět zase bych vám ráda nějak řekla, ale je to opravdu různé podle toho, co je za den, na jak dlouho, jestli jdete do bazénu nebo i do wellness. Je potřeba si to zkontrolovat aktuálně na webových stránkách, protože opravdu se pohybujeme ve velké škále cen podle různých preferencí. Opět zmíním dětské saunování, které probíhá každý týden v neděli od 10 do 11:45. Jsou to necelé 2 hodinky. Děti mají vstup zdarma. Počítají si děti od 3 do 15 let. Takže to si myslím zase fajn, jako vstup zdarma pro děti, dětské saunování, paráda. Využila bych určitě, je možnost. Asi bych to třeba vzala tak, že v neděli vyrazím na celý den třeba do Aqualandu a v rámci toho můžu využít od 10 do 11:45 čas na dětské saunování. Já bych se taky osaunovala, pak bychom vyrazili na oběd a pak třeba na nějaký tobogán. Tak si myslím, že to může být jako fajn den. To je fajn. Jo. Z Brna nám to většinou zabere necelou hodinku. No, to i míň. To i míň. No, tak to je taková rychlovka. Člověk se pak může stavit třeba, tam je ta bezcelní zóna, ne? Po cestě do Rakouska, tam jsou nějaké ty obchody, ne? Ano, můžeš si koupit v bezcelní zóně. Jo, podle mě to tady není vůbec výhodný, ale... No, ale lidi tam stále jezdí. A nebo do kasína do Mikulova. Jo, můžeš si zahrát. No dobroš, tak to jsme se odklonili trošku. Ale tím, že už jsme na cestě do Rakouska, v podstatě jsme to tady tak jako oslým můstkem načali,
tak se přesouváme do blízkého zahraničí, kam vyrazit. Tam už máme dlouho v hledáčku Termela, protože Termela je takový středisko, který nám vždycky přišlo jako, že to bude strašně daleko, strašně drahý a podobně. A pak jsme vlastně zjistili, že je to hodina 20 cesty od Brna, takže to nás jako velmi překvapilo. Bohužel tam zatím zkušenost nemáme, protože tam jsme se tím nevydali, takže to bychom... Ale těšíme se. Našla jsem, že celodenní vstup je za 1025 korun, plus je příplatek za saunu 312, což mě v poměru tady ze Salory a podobně vlastně na Rakousko nepřijde zase až tak jako velká cena. V konečném důsledku mě to docela překvapilo. Mile. Tak jsem zvědavá. Mají to být termální bazény plus vlastně sauna. Podle fotek to vypadalo dobře, ale to samozřejmě všechno se dozvíme teprve na místě, takže tohle je spíš takový tip na to, že i tady jsou těsně na hranicích s Rakouskem, takže je to opravdu jenom jak za rohem od nás. Do sauny můžou děti od 14 let a starší a žádné saunování nebo něco podobného pro děti nemají. Tak to je to, co jsme vyčetli z webu a vlastní zkušenost snad přijde brzy. Určitě. Ale v Rakousku máme jeden oskoušený tip. Ano, a to je Aqua Salza Spa and Bath v Golligu. Je to kousek za Salzburgem, takže možná spíš pro lidi z jižních Čech by to bylo asi možná dostupnější. Já si myslím, že parádní víkendovka třeba pro lidi, co jsou z Českého Krumlova, protože jsem si to hledala a jsou to 3 hodiny cesty. Takže podle mě, když člověk vyrazí třeba v pátek po práci, když skončí třeba dřív v práci, tak tam na večer je, sobota, neděle, večer zpátky. Takže pokud jste někde z jižních Čech, tak si myslím, že tady tohle může být jako příležitost. Můžete se podívat po cestě na Hallstattské jezera a využít to spolu s tím a zastavit se potom tady do sauny. Tady vlastně v Aqua Salza to je taky saunový svět, který je rozdělený na plavkovou i bezplavkovou zónu. A my jsme se teda v té plavkové moc nedrželi, protože se nás zajímalo, byly sauny. Bohužel musíte si všechno vzít sebou, takže tam to není tak, že byste dostali ručník a takový, ale tady jste si museli vzít ručník sebou, případně plavky, pokud byste se chtěli zastavit v té plavkové zóně. A hlavně prostěradlo, protože já jsem zvyklá v saunách tady v Česku, že vlastně dostaneme ručník i prostěradlo, které se podkládáme pod sebe v saunách a tady jsme nedostali vůbec nic. Takže ideálně bych sebou brala i 2 ručníky, abyste jeden měli na utření a druhý na podkládání pod sebe do sauny. No, co se týče potom toho prostoru těch saun, tak taky to byly takový venkovní domy, takže tam byly takový roubenky v podstatě. Vypadalo to super, až jsem si říkal, jak to dokážou udržet, aby v tom udrželi to teplo. A moc mě zaujala jedna taková vikingská finská sauna. Bylo to s trůnem v horním patře, vypadalo to opravdu impozantně a nikdo tam nebyl, takže to bylo úplně super. No a jako na tom trůnu seděl celou dobu jeden člověk a mě to hrozně iritovalo, protože já jsem si na ten trůn taky chtěla sednout. A celou dobu jsem ho tam pomlouvala v té sauně a pak jsem zjistila, že je to taky Čech. Ale ten jako trůn byl skvělej. A navíc ta sauna jako byla obrovská. Jako to byla v podstatě roubenka, která vevnitř kdyby nic neměla, jenom na začátku vlastně sprchu a celá až po střechu byla v podstatě dřevěná, bylo to fakt nádherný. Mm-hmm. Je to taková zahrada, v rámci které jsou ty sauny. Ano. No a pak jsme se vlastně přesunuli vyzkoušet nějaký rituál a musím říct, že to byl jeden z mála rituálů, kdy jsem měl opravdu už jako chuť odejít. To bylo silný, protože ten rituál trval, já bych to dal klidně na 25 minut. S takovými zvláštními pauzami na, nevím, saunér prostě na chvíli otevřel dveře, všichni zůstali sedět vevnitř a jako to teplo tam úplně neupadalo. Ale právě, že všichni šli ven, ochladili se a pak šli zase dovnitř pokračovat v tom rituálu. Já si pamatuju, že my jsme šli ven, ochladit se a pak jsme zase zalezli v rámci toho. My jsme totiž dlouho čekali na to, než vlastně ten rituál začne, takže jsme čekali všichni vevnitř, všichni byli nastoupení vevnitř, pak vlastně probíhal ten rituál, pak se otevřeli dveře, všichni šli ven a pak se šel na druhé kolo. Ano. A největší sranda byla,
že ten saunér používal větvičky namočené do vody na rozplíchání vody na všechny ostatní, co tam byli v tom domu. Bylo to teda jako dost zajímavé. Všichni jsme dostali facku těma kytkama. Asi to mělo být zdravý. Vody. Jo, tak ty kapky byly nejmenší problém, ale mě docela vadilo to fackování kytkama. No bylo to ostrý teda. No, jako byl to silný zážitek, co si budeme. Jako nemusí být pozitivní ten zážitek, hlavně, že je silný, tak tady se to uplatnilo. Ano, pamatujeme si to doteď, jako tuhle saunu určitě tak v Rakousku jsou drsňáci. Říkali jsme si, že se tam zastavíme jenom na jeden večer, protože měli večerní vstup levnější a nakonec jsme se tam zastavili oba 2 dny, kdy jsme mohli, takže docela nás to jako příjemně překvapilo. Zaujalo. Cena je 1000 cca za 4 hodiny. 37 euro je za 4 hodiny a 44 euro je za celodenní. No, myslím si, že jsme asi řekli tady o tomhle aqua salsa vlastně všechno. Tak se přesuneme ještě na jeden tip, kousek za hranicema, a to je tentokrát Maďarsko, konkrétně město Győr. Já vlastně nevím, jak se to čte, ale doufám, že Győr. A myslím si, že asi Győr. A asi Győr. A vlastně tohle město mě hrozně překvapilo. Mile, bych řekla. Ano. My jsme se k němu dostali dost jako vtipně, protože mně došla sleva 10% zpět na booking. To znamená, že když si koupím nějaké ubytování, které proběhne, tak pak dostanu vlastně 10% z ceny toho ubytování zpátky na nákup na jiné ubytování. Takže bych byla sama proti sobě, kdybych tady téhle příležitosti nevyužila. A protože to platilo do 23,59 a bylo 23,49, tak jsem potřebovala okamžitě něco vymyslet, protože jsem to nechávala na poslední chvíli. Takže jsem úplně koupila random ubytování v random městě pro 4 lidi. Absolutně jsem nevěděla, kdo s náma pojede, kde vezmu ty 2 lidi, ale pořád to vycházelo úplně na směšnou jako částku. Bylo to hrozně málo, proto to bylo takový, ano. to vemme. Ano. Uděláme si víkend. Jo, vycházelo to strašně málo peněz pro 4 lidi. Já si myslím, že to vycházelo na ty 2 noci dokonce 2000 za to ubytování. To znamená, že my jsme platili 1000 a kamarádi, co s náma nakonec jeli, taky 1000. A byli jsme vlastně víkend v Győru. Jako mě to přišlo geniální a ještě jsme za to dostali 10% zpátky, tak jako to jsme zase využili jinde. Neber to. Takže tady do tohohle města jsme se dostali vlastně touhle úplnou náhodou, kdy jsem koupila úplně něco za 10 minut na random, jenom aby jsme uplatnili slevu. A vlastně mě to překvapilo v tom, že za 2 hodiny jste v tomhle městě z Brna, což je jako relativně kousek. To je opravdu kousek za Bratislavou, tady tahle cesta. No a co tam teda jako uvidíte? Ve městě nic moc, jako je to na takovou odpolední procházku, zajdete si tam na výhled do nějaké restaurace, ale jakožto všude v Maďarsku jsou nějaké termální bazény. Kamkoliv v Maďarsku přijedete, je tam termální bazén, to je životní jistota. Je tam jeden z termálních bazénů, který je takový klasický, představte si maďarské lázně, já si myslím, že to asi všichni jako vyzkoušeli, ale standard, no. Je to takový standard. A jsou tam takové ty syrné prameny, nebo ta voda hrozně smrdí. Takové léčebné prameny horké. Tváříme se, že to je léčebný, jo, ale vlastně... No, dobře. Ale je tam úplně nový saunový svět. Je teďka starý cca 2 roky a je to ve stylu Japonska. My jsme se tam dostali úplně při otevření, protože to bylo úplně nové a personál, co tam byl, tak se teprve učil, jakým způsobem ty sauny, jak ty rituály a podobně. Takže si navzájem chodili na ty rituály, ty saunéři, a ukazovali si, co umí, jak to vypadá, jak vlastně to můžou udělat třeba trošku lepší. Takže to za mě bylo moc fajn, protože ty lidi se opravdu snažili udělat úplně nejlepší rituály, co mohli. Za mě to byly takové jemné rituály, nic velkého, ale musím říct, že bylo vtipné v tom, že my jsme si tam po sauně v klidu seděli a ani se nám nechtělo jít na nějaký další rituál a oni za náma chodili, že je rituál, pojďte, je rituál. A my, no jakoby, ne, je tady rituál, pojďte. Takže oni vyloženě nás tlačili, aby jsme na ty rituály chodili. Tam bylo celkově tak asi 20 lidí, takže
chtěli prostě tu saunu mít trošku plnou, že už to prostě začíná, tak pojďme. Tak... A bylo to docela milé. Problém je, že oni ne moc dobře umí anglicky. To znamená, že všechny instrukce na rituály byly v maďarštině. My jsme měli štěstí, že jedna ta saunérka byla Slovenka, to znamená, že nám všechno přeložila, ale jinak Maďaři moc s angličtinou nekamarádí, spíš němčina než angličtina, ale i tak to bylo celé v maďarštině. Takže to jako vidím jedinou svízel. Možná teďka už za ty 2 roky se to posunulo. Každopádně opět tady platí, stejně jako v Rakousku, je potřeba si vzít své vlastní ručníky, vybavení, nic nedostanete, všechno se dá jako koupit, půjčit, ale zbytečně za to platíte, což mě přijde vlastně škoda. Takže ideálně doporučuji 2 ručníky, nějaké pantofle, žabky nebo něco podobného. V týdnu je tady v téhle sauně samozřejmě levněji než o víkendu a svátcích, tam je to dražší. Co je ale paradox, což mě hodně pobavilo, je, že svátky mají na webu psané i ty české. To znamená, že oni to vstupné mají dražší ve svátky maďarské, slovenské a české. Takže oni tam vyloženě mají napsané dny českých svátků, kdy se platí vyšší vstupný. Takže oni s náma, s Čechama a Slovákama normálně vyloženě počítají, že my do té sauny jako pojedeme a just nám to tam zvednou, to vstupný. Tak přeci si nezdražíš svátky jenom pro vlastní, že jo? Hajdaláci. Tak jo, obecně si myslím, že jsme řekli všechno. Takže se vracíme, kruh se uzavírá, protože jsme zpátky u saunie, která má svoji proboučku i v Bratislavě, což já jsem na začátku tak jako suverénně přečetla, že to je jako Česko, že dobrý, ale týká se to teda Bratislavy jako zahraničí, takže můžete si i v Bratislavě zajít, tam jsme teda nebyli, ale tím, že známe standard sauny, tak bych řekla, že to bude jako fajn, že to bude dobrý saunování, takže to je takový poslední zahraniční tip. Doufám, že něco z toho využijete, že se vám to bude líbit, že si užijete krásný víkend. Obecně za mě, samozřejmě pokud máte dovolené na zbyt, což jestli máte, tak je zvláštní, že posloucháte tenhle podcast, protože my tady nemáme dovolené na zbyt, ale pokud náhodou se poštěstí, tak určitě navštěvovat tyhle wellness centra v týdnu, zvlášť dopoledne, je rozhodně lepší, protože jsou ceny nižší a obecně tam je míň lidí. My chodíme vždycky o víkendech, státních svátcích, protože dovolenou nemáme a vždycky je to jako nějakým způsobem v pohodě. A taky hlavně o narozeninách. A samozřejmě o narozeninách večer. Do Atlantisu a teďka víme, že i do For Comfortu můžeme vyrazit. Tak jo, těšíme se, že se zase uslyšíme. Navštivte, podívejte se na další tipy na našem Instagramu 25 dní dovolené a teďka vám už popřejeme, abyste měli velké cíle, velké plány a velké řízky. Velké řízky, přesně tak.